Ne, ne, tak já jsem samozřejmě rád, je to nějaký medzník, ale nějak jsem si to dlouhou dobu neuvědomoval, ale teraz, když už bylo to blízko, tak trošku jsem na tím samozřejmě rozmýšlel, klamal bych som, keby som povedal, že jsem na tím nerozmýšlel, ale jsem rád, že to mám za sebou a budem na to vzpomínat možno po kariére. Teraz jsem rád, že jsem dal gól, že jsme vyhrali a že jsme spravili další krok. Přesně tak, jsem se vás to posunul tomu titulu, teď je to aktuální o 4 body, jak to vidíš teďka? Tak, já to reálně vnímám, že máme bod náskok, vlastně Slavia hrá zajtra, myslím zápas, ale my jsme si sami seba splnili, takže můžeme se pozerať na to, co bude o týždeň, budeme hrát na Spartu, takže pozeráme na seba, ideme se připravovat na to, že to bude velký zápas a že ho potřebujeme zvládnout. Z osobního hlediska asi nešlo si dát lepší dárek na rozdíl. Tak já už jsem věřil, že tam gól pomůže mužstvu v Hradci, tam se to nějako nepodarilo, ale vyšlo to tak, že jsme vyhrali na moje narozeniny a ještě je to 100 gólov, takže pěkné období. Člověk, jsme první, verím to, že budeme kráčať k tomu titulu dalšími tými pomalými kročkami a že nakoniec budeme úspěšní, takže momentálne období je také, že jsme první, že som dal gól, že jsme vyhrali, takže já jsem šťastný. Týmový pokladník bude asi taky šťastný, štěstí ho vypadlo. Tak, to by som nechal na šatňu a uvidíme v průběhu týždňa, jak to vyřešíme. Samozřejmě kopec gólov som dal v Plzni, myslím si, že 50 a můj dvorný nahrávač už Pavel Horvát už nehraje, ale verím to, že objavím ještě v mojom období dalšího nahrávača, který na tých gólov mi prehrá dostkrát.